66. Rozhodla jsem se pro kariéru indiánského politika. Mou startovací plochou bude indiánský parlament v hlavním městě Navahu, Pindou Rock. Novida. I v indiánské divočině, nedozírných prériích a nekonečných dálavách narazíte na Čechy. My jsme měli svatbu v červnu, akorát jsme neměli čas, takže jakoby přes po ty svatbě na ty líbánky, tak jsme koupili si letenku až později a vlastně potom jsme si to zařídili až teďka na září a bylo to i pro nás přijatelnější. Takový vítr jsem snad na kole ještě nezažil, když jsem se opravdu musel držet a mě to nesfouklo. Naštěstí 15 mil do konce, takže sice těch 15 mil trvalo dvakrát nebo třikrát díl, ale dojel jsem bez problémů, ale ten vítr tady dokáže udělat normální díl. Well, I'm standing on the corner of Winslow, Arizona, such a fine sight to see. Já tomu pánovi vůbec nezávidím, představ si, on tady pracuje roky rokovci v tom obchodě a pořád má puštěné furt dokola Eagles. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. So I listen to the Eagles 7 days a week, about 14 hours a day, every day. My favorite song is From the Heart, but I really like Take It Easy also. A tady, to je. Ale co? Here it is, slavný billboard, který už tady stojí asi, já nevím, 50, 60, 70 let. A bývala to reklama na obchod, který je tady stále. 95 mil a celkově 1775, co je slušné. Tak, stop. Route 66.